krásná modrá vodička, splývam jako žabička. To jsem měl, když jsem byl na plavecké škole, takovou nálepku. Splýval jsem 3 metry a potom jsem šel ke dnu. Pak mě tam ti kokoti museli lovit smetákem. Držte si koule! Čuskundus, dámy a pánové. Vítá vás Peťanu dalšího videa a dneska si zahrajeme kvalitní hororovou hru, na kterou jsem narazil u Vojtěcha na streamu, ale řekl jsem si, kurva, tohle je docela dobrý, má to atmosféru, dobré ozvučení a mohl bych to taky natočit. Tahle hra se jmenuje The Cursed Forest, což znamená prokletý lesík, přeložil jsem si na Google, a příběh se motá kolem nějaké osoby, které došla zpráva, že její matka je, myslím, že v nemocnici nebo zraněná, a my se teda vydáváme za ní autem, avšak cestu nám skříží nějaká překážka a proto se budeme muset pěšky vydat přes prokletý les, kde jsou nějaké nestvůry. Přežijeme? Nepřežijeme? To já nevím. Jediné, co vím, že se dneska zliju, jak lichoběžník. Vinařství Cigánek, sponzor pořadu. Pěkně se usaďte, doporučuju zasnout světla, dát si sluchátečka a před spaním se na tohle podívat. Pojďme na to. Sekce 1. Bojím, kámo, bojím se. Jo, už se zvedám, ano. No, tak jsme to, dámy a pánové, viděli sami. Chtěli jsme to vzít zkratku, aby jsme byli dřív u naší mámy. Ale vymrdali jsme se z mostu. Kde mám to auto? Auto zmizelo. Dobře, dobře. Vypadá to fakt pěkně. Ozvučeníčko, když máte sluchátečka. Tady lísteček zmizel, nevadí, najdeme jiný. A tady je táboráček, já si to trošku zeslabím, tak pojďme, pojďme, pojďme. Flašky plastové tady nějaké hovada nechali. Benzín.
No, tak nic, musíme jít pěchando. Auto nám zmizelo bůh ví kde. To už by ani 10 mechaniků nedalo dohromady. A tady to vypadá na nějaký dopis. Bohužel je to v angličtině, takže vám asi nebudu překládat. Buried alive. Pohřben zaživa. Kde je pohřben zaživa? Tady někdo je pohřben zaživa. Tenky máme notes, sekce první, dobrý, tomu rozumím. Pěkné toto je, pěkné. Ale já jsem ještě malinko. No. Co máme hledat ale? Tady asi skákat nebudu, ale tady vede nějaká cesta. No, ale budeme to nejspíš muset obejít, protože to by se si zpřelámal hnáty. A tady nějaký stín, nebo co to je? Co to kurva? To má zaplý Xbox Kinect, ne? Nebo co to je? Ivas Kovárt. To nevím, co znamená. Akorát je tady ruka. Asi ho to zavalilo šulina. Neměl tam hauzírovat. Dobrý, jdeme sem. No, viděl bych to asi tudyma. Jinak ta hra původem je z Ruska, prej. Jediný jazyk, co tady máte na výběr, tak je ruština nebo angličtina. No, ale rusky nevím nic. To radši tu angličtinu. A tady máme další dopis. Nějaká bedlička. Kurva, to jsou dlouhé věci tady. Nevím, když tak si to stopnite a přečtěte, já budu pokračovat dál, protože to by jsem tady nepřelouskal. Já nejsem tak zkušený louskáček. Co je toto? Sejvík. Tak, máme sejvík. Je tam. Dobré, takže toto je asi na sejvování. Asi určitě. A frčíme tady na ten most. Jak tady atmosféra ještě není tak hustá, ale později by to mělo být horší, kurva. Tady ještě vidíme nebe pěkně. No toto nevypadá moc bezpečně. Můžu aj skákat. Čo ty kokote! Dobré, dobré, to nás jenom tak postrašilo. To nás zatím jenom polechtalo na vajcích, ale tady už to začíná být horší a horší. Taková Šreková bažina. Bez tak tady bude perníček, aj se Šrekem, aj s Fionou. Mě vždycky trvá tak strašně dlouho najít nějaký dobrý horor. Já většinou co hrajou ty indie hororovky, tak to je jenom, že chodíte po baráku, musíte najít nějaký klíček, potom utéct a stojí to za hovno, zvuky jsou na hovno. Ale tady toto je fakt krása. Fakt krása. Ani nebudu sprintovat. Pěkně si to vychutnáme. Jak já si vychutnávám cigoša. Není tu něco někde? Asi ne, to by svítilo třeba. Většinou, že tady nějaký papír nebo něco na přečtení, tak by to mělo svítit. No jdeme tudyma. No už se smívá. Už se žene nějaká bůřka. Jaj, chalupa. A tady je nějaký oheň. Tam je nějaká šopa. Šopa holik Nikol. Photoshopa. Oh, co to je? Mapa. My stojíme tady. Došli jsme asi tudy, Mato, že? Tam jsme se vyjebali s tím autem. No to není moc velké tady. No, jsou tady nějací škareďáci na malovaní. Takový zlověsný úsměv, ty kokot. No, nějaký jelen tu je démonský. A nějaký zajda. A šílená ryba. Posedlý kapr. Posedlý kaprál. Dobrý, no, ale prvá se asi podíváme do té barabizničky. Jestli tam není nějaká Baba Jaga. Z Mrazíka, když je to ta ruská pohádka. Ukaž latrínu, že by jsem tady položil kabeláž. Nemáte tady hajzl papír, tož tady srad nebudu. I když je potřeba, tak se musíte vysrat i bez hajzl papíru, že ano. Vytřeš se lopůchem. No, tam někdo stojí. Tam někdo je. Kaž tady. Dřevo, všude dřevo, svíčky. Konvička. Juj.
No a to je strašpitel. Pan strašák. No dobré, mrkneme do toho baráku, co tam je. Jestli tam teda něco bude vůbec. Já doufám, že jo. No jak na co by to tady stálo, ten barák? Kdo to má dveře tady? Uj. Gumáky. Nějaké dozičky. Oh fuck. Dobrý den, ve spolek. Nemáte pivko nebo něco aspoň pro mě? Pivko, mucha tady poletuje akorát. Si zase přečtíte. Já jedu dál. Tady kamínka. Tady nějaké zlaťáky. Vypadá to jak nějaké vstupenky do cirkusu. A jinak nic, co by se dalo sebrat. Tady něco je. Jo, můžu zasínat, tak to je vymakané. Sice to nedělá žádný zvuk, ale OK. Mrkev! Mrkvička! A co je mě mrkev, kurva? Inventář. No jo, tady je 26 těch safe spotů. A dál to nic nevidím. A mrkva. Karotka. Delicate, but not for you. Myslím, že to je chutné, ale není to pro mě. To nevadí. Já stejně mrkvu nežeru. Ty pičo. Jojojojojojojojoj, tady já nebudu. Jsem tady nasral nějakého zahradníka z mrkvu, že jsem mu ukradl. Nevadí. Mrknu na tu mapu. A rozhodneme se, kam se vydáme. Stojíme tady. Tak kokoc, když to otočím, tak bychom se měl vydat doprava a půjdeme na ryby. Ano. Jdeme za démonskou rybu, za nějakým kaprošem, za kaprálem. Snad jdu teda správně, ale vidím tam nějakou bažinu nebo rybníček. Tak to snad bude dobře. A tady je další save spot. Tak si to savenu. Ukáž, já už mám dva ty save spoty. A jsou tady tři, které můžu v této sekci najít, jasný. Kurva, tady furt ty komáři pojebaní, jsem si nevzal repelent. Jsem dement, nevzal jsem si repelent. Ochu, ta atmoška je fakt hustá. O! Tady nějaký rybář zanechal. Monster in the lake, nějaké monstrum zalezené tady v tento jezeře, tady v tento brčálu. No. Tak lezeme do brčálu. Umím plavat nebo něco, jako něco tam nechce moc skákat, dámy a pánové, a v reálném životě totiž moc plavat neumím. Jo, jde to, jo, a splývám! Krásná modrá vodička, splývám jako žabička. To jsem měl, když jsem byl na plavecké škole, takovou nálepku. Splýval jsem 3 metry a potom jsem šel ke dnu, pak mě tam ti kokoti museli lovit smetákem. To jsem moc daleko nedosplýval. Co to je? Huba nějaká, ne? Co nějaký? Co to je, pičo? Kostrč? Naražená kostrč? Mám 1 z 6. A ještě 2, co můžu tady v této sekci najít. OK. Takže tady máme nazbírat nějaké kostrče, artefakty, nebo co to je. A mám ji teďka zpátky, jako. Zkusíme to tudy má. Kam nás to zavede. Je to strašně rozmanité ten les, ale já si myslím, že ona, ta každá cesta, do které se dáte, tak ona vás to potom nějak přivede zpátky, no a toto mě teďka vede zpátky. Tady jsem skákal do té vody, jo. Takže jedině tam doprava, kdybych se ještě dal, ale na to asi seru. Něco tam svítí, ale to je daleko, tam asi nedoplavu. No jak mám to zkusit. Pičo! Topím! Topím se jak topinka, volej! Co se děje? Jsem skapal, ne? Jsem tam neměl lozit už. Au, to jsem si dal do golozně. Kde jsou? Já nemám žádné světlo. Se nemám čím rožnout. Jo. Kudy má ven? Tudy? Jo, to je nějaké průplaviště. Mě to zaneslo ten proud někam. No a teď kde vylezu? Zase tady. No přesně jak jsem říkal, ta hra je prostě postavená tak, že když se něco posere,
vás to prostě hodí zpátky. No tak na to sereme, tam už vozit nebudeme. Tady se něco rozsvítilo. Ale to ten nevím, co to je za kliky háky skurvené. To vypadá jak na čínské polévce. Uj. Dobré, mrkneme zpátky na mapu. Tak tam v tom rybářství už jsme byli, tak se můžeme podívat za tu chajdalůbku a dáme se doprava a půjdeme za tím démonským psem nebo zajícem. No to bude asi spíš zajíc než pes. Když jsme v lesíku, tak to bude spíš zajda. Bude to zajda. Tak tudy ma. Zkusíme sem. To stejně tady musíme všechno prošmejdit, takže to je úplně jedno, jestli se budu řídit podle té mapy nebo ne. Kurva, co to je? Taková rechtačka. To je nějak rechtačka, když vlezete na stadion na fotbalový, tak s těma skurvenýma rechtačkama. A nebo u nás na Velikonoce se s tím chodí. Po ulicách. Rechtačky. A dívej se, tam něco je. Nějaká díra. Jama. Fluffy friend, nadýchaný kamarád, Pink Fluffy Unicorn, Dancing on Rainbow, tam to vede dál. A tady je mrkva namalovaná. A já mám mrkvu u sebe. Mám tam zajebat tu mrkvu. Ne? Nejde? Dej tam mrkvu, mám mrkvu. Najebal jsem tam mrkvu. Jo. Just Jack Rabbit. Čekolik kostí tady má kolem, divej. Jo, ahoj. Jak se máš? Ano. No, další kost, takže my tady sbíráme kosti. Ano, už tam se tvoří, teď je tam ruka, už máme kostrč a ruku. Skeleton rituál, cosi. Takže my nazbíráme skeletona, zkompletizujeme ho a potom uděláme nějaký obřad a někoho vyvoláme. To je fajnové. To je fajnový plán. Když se tak projíždíš autem, řekneš si, vezmu to přes les, je to děs, ale prej zkratka. No a potom narazíš, vole, do stromu nebo spadneš z mostu. A musíš tady splnit nějaký pojebaný rituál, aby ses dostal ven. Příjemné. Tak, ještě dva, tady můžeme najít a ještě jednu teda tu kost. OK. Tady jsme došli, toto, tady měl být ten strašák, už tu není. No tak doufám, že tady nebude strašit ten kokot hadrový. On odešel, už mu padla. Normálně, už šel z práce dom. Dneska už jsem strašil dost. Vysral se na to, odešel. Dobře, tak bye bye, ty kokot. No, to tam bylo namalované, ten deer. Ten John Deere tam byl namalovaný na té mapě, že tady bude. Ty pičo, no. Mně nedělá dobře na čuráka tady toto. On se tam páří asi. Mrdačka. Tam nejdu radši. Nebudeme scházet z cesty, ze stezky. Kurva, ten tady dupe kolem. Jsem ho vyrušil z večerní mrdačky, tam něco je. Ale tam ještě nejdu. Podíváme se úplně na konec tady té stezky. Tam je, už jsem ho viděl, jak proběhl. A teď nevinkáme si doprava, doleva, vole. A vezmeme to sem. Tady byl. Tady jsem ho viděl. No a to zase se bude propojovat. Ale tam ještě nejdeme, vezmeme to sem. Je to takové pěkné zelené. A tady to ještě někam vede, píčo, to je strašně moc. Co to je? Nastupiště 9¾! A sovíčka! Co to je, kámo? Tak tím bez tak potom budeme procházet. Haha, tak to jo! To je možná nějaký easter egg. Teď jsou tady. Jasný. Tady už jsem byl, jak je ta ryba. Tady jak je ten zajíc, už jsem taky byl. Tady je ten baráček. Tudyma jsme došli a teď jsme se vydali sem. A na konci té stezky úplně na kraji by měl být další artefakt. What the fuck. Tady nějaké čísilko 4037, to si budeme pamatovat.
No, asi to stejně vychlastám z hlavy. Ale okej. 40-37, možná to potom budeme nekam něco zadávat. Tak dobrý, to byl takový menší easter egg na Harryho Potteru. Já si čupnu, jaký kokot s hrbem tam je namalovaný. A co je tady? Tady to vypadá na další safe spot. Jo. Zamrdáme safe spot. A jinak asi tady. No, že by? Ne. Tady něco namalované zase. Ruky. Nějaká, to je nějaká žena v sukni, ne? Nějaká modelka. Dobrý, jdeme zpátky. Léti. Pičo, já! Ujoj! Kurva. Piču se, vole, co je? Co je kaž jak somár? Teďka ve mě trošku škublo. Káťa a škubánek, brácho. Dobrý. Pičo, tady u mě někdo se... Neškodní. Teď jsem slyšel nějaký dětský pláč, smích, nebo co to bylo, spíš smích. Dobrý. Tam to vede zpátky. Tady to vypadá na malý brčálník zase. Ale nic extra. O, tam hoří, na vrchu hoří. Hořtica. Hořtičné semínko tam hoří bez tak. A další dopis, ten si přečteme potom. Tady máme safe spot, další mazec. To počkej, kolik jich ještě mám mět? No, to už jsou všecky. Tak to je dobré, v této sekci už máme všecky safe spoty. Takže já ty party podle mě asi budu točit na ty sekce, no. Těch sekcí je tady 6, takže 6 partů bude z této hry. Uvidíme. Hlavně zamrdejte like, když už se na to video díváte pěkně, tak ať vidím, kolik vás tady chce další part. Aspoň 3000 lajčíků, kdyby bylo. Velice by mě to zahřálo u srdíčka. Jej, to byly ty děcka skurvené, co tady po mě házeli ty kameny. Dobrý, tam to vypadá, hen před nama, na další kostičky, listí, zmizne. No ale, ty vole, jedna z mála her, kde mě zase jdu vidět nohy a tělo. Si všimněte vždycky tady tyto hry, se podíváte do zemi a máte jenom hlavu prostě. No tady nevím, jestli se něco povede se tam dostat, ale... Kurva, to je jak v Outlastu ve dvojce. No a v jednice to je myslí. Už se vezeme po prdeli. Ale dobré. To jsme vychytali, jakž takž. Trošku jsem si zašpinil rifle, ale nevadí. Kurva, sype se písek, pískovce tady, houbičky všude. A víš, zase jsem to obešel. A zase jsou tam, kde jsem byl. Dobrý. To mám rád. Když se vydám do nějaké cesty a potom zjistím, kde jsou, tak to mám pěkně zmapované aspoň. No a to obejdu nějak vrchem teďka. Vychytanost. A to se napiju, kámo, mě to jde. To je normálně dynamitem odstřeluju bez tak ještě. To už zvládnu. Ano. Máme rukojeť, jo. A jak se mám teďka dostat zpátky, kurva? Myslíte, že to půjde? No, skáču docela vysoko, ale myslím si, že ne tak dostatečně vysoko. Až jsem se tam vyškrábal. Není tady zase nějaké nástupiště 9¾? Ne. Nebo je? Není. Ani hovno. Tak co teď? Je tam voda třeba, že bych se... No to ani píču z ryby. Ale tak zkusím to teda se dostat normálně tudyma. Jak mě to podjelo. Jo, to půjde. To mě nedošlo, ale dobrý. Jsem myslel, že to bude ještě nějak obcházet, ale ne. Dobré. Tak, vrátíme se pěkně v klidečku. No, už máme 3 kosti.
Co to je za lidi do prdele? Odkud tady jako vyběhl ten týpek? Tady ten papír jsem ještě nečetl. Smuggler Cave Secrets, něco jeskyní tajemství, smuggler, nevím co to je. Přečtěte si, stopněte si. Já valím dál. Dobrý no, já bych se asi už vrátil zpátky k té barabizně tam. Pipičo no. Tady začíná být docela horko. A tam by sem tento pár štípl, protože už máme 3 kosti. Asi tady těch sekcí má být 6. A já už mám tolik věcí u sebe. Se mě jinak nepozdává. Ty pičo, no! Jo, počkej, tam ještě ten. Tam, ano, tam se jde. Tak ještě mrkneme tam. Go to house. Sedu na house. Půjde tam potom, tam si to savneme a tam to ukončíme. Ale ještě se podívám, kam utěkal ten John Deere. Tady určitě bude ještě něco. Ano, ano, že by další kost, to asi ne. Tady je namalovaný, jasné. Deer. Tak jo. Tady je zase leknínky, pohodička. Takové okýnko. Okno do duše. Jo. Toto by se mělo rožnout, to potom začne svítit v momentě, kdy to tady prošmejdíme kompletně. Aby jsme prostě věděli, kde jsme byli a kde jsme nebyli. To je fakt dobře udělaná hra, tady toto. Nevypadá to ani, že se tady budu nějak sekat a bude tady nějak extra moc střihu. Dobrý, jdem do toho baráku. Ty pičo. Tam kdo si byl, kamo, ale. Nemůžu si zjít aspoň nějakou sekeru nebo nějaké poleno nebo něco, čím bych ho pojebal po hlavě. Tam sedí, to je on! To je ten panák. Tak co, jak bylo v práci dneska? Nechce se s náma bavit. Nezní moc přátelsky. Teď se oblékáme do toho strašáka my bez tak a budeme tam viset. Umírám, nebo co se děje? Sejvík. Jít pryč. Vypadá na nějakou halucinaci. No, tady už je ten rituál. To je ta holčička asi nějaká, co se tady ztratila. Podle té sukínky. Že oni ho tady možná obětovali a my to teďka musíme dát do pořádku. Pěkně to tady praská, co to je? Paroží, ruka, nevím. A nech tu to vědět. Píču, tady se to sype! Sype se to! Je to sypké, tady nějaký ježek, vole, hle míšť. Namalovaný. A nic, tak jdeme důle, tady propas macocha. Já, tady je nějaký. Pekelník se tady plížil. Čekám, to vede. Tady je voda. Srdíčka. Láska, mír, pohoda. Začínám hořet, nebo co? Pálí u mě boty, kurva. Mizím. A mizím v temnotě do piči. Prosím, nechte mě. Mrtky. Co to je? Červí díra nějaká. Ona zase tam něco jde po mně. Co mám utéct, hýbat se nemůžu, začíná to hořet, a můžu, zdrám, naschle. Běž! No, jsme doma. Ano, chajda lůbka tam je. Safe. OK, aha, no my už jsme v další kapitole. Takže tady to ukončím, protože už jsme v další sekci.
V sekci druhé se uvidíme v partu 2, dejte aspoň 3000 lajků, dole v popisku můj Facebook, prodej čepic na ránku triček, Instagram, anebo taky G2A, prodej PCR velmi levně, anebo taky vinacigánek.cz. Mějte se pěkně a čus kundus.